Tak, dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Martin Gulejš a vítám vás v učebně učené pro studium geografických informačních systémů. A pracujeme tady s moderními technologiemi, jednak tedy s GISy, geografickými informačními systémy, které nám pomáhají analyzovat prostorová data, ale pak třeba i s družicovými snímky v rámci dálkového průzkumu Země. A pokud budete studovat dobře, projdete geografickou kartografii, uvidíme se tady v prvním ročníku a v letním semestru.